Jo. Strašný. Ona mě šere, já taky není. O, jinak tedy, řekli na hradě v zahradě, leží Božena, Němcova. rosa na ní padala, máma na ní volala. Boženo, Bož, to je písnička. Ne asi, těma. To už mám vyuperovanou. To je dobrý, já mám 3, Jo, taky. Ty dáváš záhul na té vojně. Nekeci. Taky tě stál na vojně. Chtěl tě furt. To je trošku, jo, stojím mu pořád. Neusne ale! To je prostě nám. Už je zkrátka hovno voják. Že jo? No, stáří. No. A vy taky říkají těm mladých chlapcí. V hospodě, ne, to je jasný, jde pa jinde. No třeba potom otevře jazyk, ne? Nebo huba, nebo. Říkali, dětku, ještě si ho honíš? Já říkal, honím! Aby ho nešel po kopce, abych se nepochčel. Je to pravdivý, ne? Jo, to jo, no. No co potřebují lhát, ne? No, ale jo. No každého musí ho potkat. Lhát se nemá. Přesto, že to neudělá, ani přitom ani jednou. Každý se starne. Ne asi. To je princezna zemlejná, co vám šlapla dolejna a měla v obě boty od hovna. To je pravdivý. Ty jsi se ještě nikdy neposral? Ne, já nesem. No se nestikrkáš. Jo. No tak je to divný. Ruble. A on tam jde na stejno. Jak to? Velice štělní tekutiny, ne? Jak kdy? Ono to někdy není tekutý, takže... No to je jenom sračka. Oni ti ostatní mi říkají, že je to průjem, ne? Je odborníci. Ale jinak to je sračka, ne? No, jo. No, jasný je. Já se vyselíme prdelí, pokud nám to jde. Jste byl, jak dostíte, ne? No, na pivě, nevadí. Na jednom to. Mezi lidma, ne? Na jednom 5 piju, co? To jich bylo víc. To je to víc. Hele to, co mi dali? Chci mi dali přes držku. Zatím tedy. No. Hodně kouříte, vidíte? To je jasný. To je jasný. A taky, to je jenom zdravě. Jestli bavíš, nebo víte chlapci mladí, ve schodě v černém. Abyste měl žlutý bundy. Ne. Aby se měli práce chůl do hrobu. A už jsem to připravený. Jo, Jestli po to hoří, tak. můžeš naškrtnout. Já jsem byl jako pésák na vojně. Na práši, víte, co jsou prášily? Prášili? Prášily. No ještě, stanoviště. Stanoviště. Prášily. Ano. Víte, tam jsou už mladí muži. Já ne, já jsem nabil na cvičiště. Tak to znáte. To je jistý. Ještě ta rata existuje, ne? To už existuje. To zbourali. To byla bytovka. Že jo, víte? To byl český žleby taky. To nevím. No. A my jsme jako chlapci mladí, jako vy jste dneska, já už jsem starý, složili písničku. Jako vojáci. Jako mladí chlapci, to je jasný, dneska už jsem starý dědek, jasný. A po silnici doprášil. Jeden starý šestář byl a kamení
tam roztloukal a kamení tam roztloukal, když se měli Štěrková. Jela paní ve Spartaku, hned mu šahla po ptáku a povídá, sestářinář, a povídá, sestářinář, ty by to dnes uděláš. Sestář na to odpoví, krásná paní to sedí, kdybych já mohl, tak jako by jezdit ve zlatém Spartaku, vozil bych vás na ptáku. To si zapamatujte. Jo, To náhodou není zbytečný. není jo. Vůbec. Velmi mladý, hezký, vyšel se starý. A důsledný. No, to se nejde. Tak by byla muset jít. Takže vy honíte stejně. No, stejný jo. No to nevím, navzájem. Lepa jinde, ne. No, víte jo. No, je to lidský, ne. A taky dělal. No, Já to taky dělal. každej. No, my taky děláme, že jo. A kdyby to nedělali jako lidi, to jsou normální. No, mrky vám feministky. Semeno musí stěla ven. Jo, to je správný. O, nebo mrtka, to mu říkal já. Mrtví děti, no. Je to stejný. O to vydá stejno, jo. Hm. Jo. A jako chcíš, jako musíš to semeno dostat stěla ven. Jo, nejde jo, když chtěju, tak to semeno říká. A už se nadržený, jo, jak to ne, jo, je pravdu. To stejně. Já tomu nerozumím, já už jsem starý. Já to taky dělal, no to se nestýďte, ne. No, to se nestydíme. Chtěl bych se stýdět. Normální. To by nebylo lidský právě. Víte jo. No, takže, to neotravoval, doufám. No. A pěkně ho protáhněte, ať má nemusí dělat v nemocnici obřízku. No, ať budeme žalu zvedá toho, ne. Víte jo. Co je jasný, ne. No, jasný. Kurva. Jo. Jsem hoval si musky, ne? Nebo ne? Nastavit. Ty ho přetáhnu, vole, tu předkočku, už tam nekají tu záložku. No, to je jasný, potapeš na urologii, tak do nemocnice. A to byl, že bylo 5. Víte, byl čepkovat, ne? No, teď jo, v řepíku jsem omáchal. No, tak je to jasný, ne? To ještě ale neproháněl. Víme, o co jde. Víme. No, tak je to. A to je další v životě. Já taky. No, já přestanu. Já už se nepodaří. Já mám syna 32 let, mám vnučku, dáma se znovu rozvedla. Přemíněli na mizerná. No, 26 letech. Ne, 59 je 600. A ona si myslí, že teď udělá spíčou díru do světa. Děti se tam začalo lítat masažky. Tak jo. Tak jo. Dobré se moc nemotravu. Ne, pohodě. Vyhoďte si, to třeba. Mám vyhonit. Jedna rodost. Třeba. Jdem honit. A prstit. To je nejbližší kamarád. No víte, Marek. Když ho zklamneš, tak si pochčíš na lavice. Jak mu podáš ty rukou, tak on se tě odmění. Jasný, jenom zdar. Ahoj, Kati. Čau. Ahoj, Kati. Ahoj. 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 Ahoj, Už je ty vole. Ty vole, 10 minut za ten